naším dalším hostem je Drahoslava Venclovská. Paní Drahoslava Venclovská, vy jste původně pracovala jako... Původně? Jako učitelka. Jako učitelka, ale dneska máte kuriozní, jak si bych řekl, podnik, psí pekařství. Ano. Nebo pekařství pro psy. Ano. Takhle, je to pečivo pro psy. Dá se to tak říct, ano. Ne, dá se to tak říct. Je to pečivo pro psy? Je to pečivo, cukroví, dorty pro psy. Pro psy. Ano. To znamená, ta koncepce pro ty psy spočívá u toho pečiva v čem? No, ta koncepce spočívá v tom, že zaprvé, protože psy mají rádi všechno, co je lidské. Ano. Čili je to pečivo jako pro lidi, ale... Avšak to lidské pro ně není zdravé, protože obsahuje soli, cukry a tak dál. Tak my jsme tenhle ten nápad uchopili. Aha. A vlastně z lidských ingrediencí pečeme pro pejsky cukrovinky nebo dobroty nebo pamlsky, jednoduše řečeno, které jim voní lidsky, ale neobsahují nic pro ně škodlivého. To znamená žádný cukr, žádný tuk, žádné konzervanty. Aha. A tohle je váš pejsek? Tohle je pejsek, to je ředitel společnosti, jmenuje se Dar. A, on je ředitelem té pekárny. Je ředitelem té pekárny. Já si poprosím, my tady máme někde vzorky toho pečiva, že jo? Uh-huh. Tak ať nám ano. Je přinesou. Ano. A on je ředitelem a vy jste a teda... taky současně. Tak, tady to máme. Pane předsedo, klid, já vám pak nabídnu. Já jsem viděl, že se tak jako na to řídíte, ale... Jste zvyklý z těch zasedání, že? Ale... Předtím jste mi nabízal ten sír, tak jsem... Dostanete. Je tady něco pro kokr španěli? Cokoliv mohu dokonit. Tak, tohle máme co? Tohle to je psí dort. Hugo? To můžeme dát našemu Hugoušovi. Přesně tak jsem to myslela. Čili to je pro Hugouše? Ano. Až skončí pořád. On trpí plynatostí, nezhorší se mu to? Nezhorší. Ale protože vím, že Hugo je bostoňáček. To je bostoňáček, ale prděláček. Nedoporučuji. Ano, to je v té nase dopatří. A nemáte něco proti tomu? To je jako strašný. Jedině takové střídmé stravování, bych řekl. Já myslím, jestli nemáte třeba nějaký keksy na to, nebo něco na ní. Dobře, a třeba takový dortík, tak ten je psí v čem? No, je právě z těch... Proti lidstvu, vypadá jak lidský. Vypadá jak lidský. Když se jmenoval Hugo, a kdo toho dlouho? Klidně ho můžete ochutnat. Tak já bych počkal, až mi řeknete, slaný, z čeho je. Obsahuje celozrnnou mouku, vajíčko, kuřecí maso, ale z prsíček, pozor, jenom z prsíček. No pozor, to je možná lepší než takže, lidský. Přesně tak. Ozdoba není šlehačka, ale no speciálně třeba... upravený přírodní tohle. Sýr. Tohle toto je štrůdl, to je už vánoční pečivo, protože pečeme pro pejsky na Vánoce. Už no, přijímáme objednávky. Vánoce, no. Veď, Dare. A ten štrůdl místo oříšku a jablek má hovězí maso mleté zadní a trochu sýra tvrdého. Prosím vás, to může být daleko lepší. No ano. A protože jsem viděla, že jste měli tady ochutnávku sýru. Ano, my jsme měli sýr na spaní, tak zatím to nezabírá. Já vám řeknu, že... Jsem chtěl pana Březinu uspat, zatím to nevyšlo. A mě to trochu uklidnilo. Ale Kateřinu to uklidnilo, ano. Pardon. Mně osobně nejvíc chutnají ty muffiny, bafiny. To jsou muffiny, bafiny. Muffiny, bafiny, to jsou takové švestičky z naší zahrádky, jestli můžu. Jo, takhle, jestli si chcete opravdu? Dát, jestli ne. Chcete dát, ne, vám, pane Březinovi Pane Březino, zkuste mafiny, bafiny. Jablka, celozrná mouka, med. Je to výborný, to mě nejvíc chutná. Já to zkouším vždycky neřív na panu Březinovi a pak si když tak... Ale po síru neusnul, takže to nemá cenu. Ale muffin, bafin, aha, tohle to jsou...
To jsou takové vánoční brownies. No to vypadá jako úplně běžný takový ano, pro lidi. To jsou lososové zase. To jsou lososové? Ano, lososové hvězdičky na Vánoce. Na mou duši. Šišmarja. A tadyhle to je s párečkem? Ano, ale to je psí kuřecí párek, ne lidský, protože v tom lidském není. To lidský není dobrý jako proces. Takhle, že zku, já se selek, že není zlidí, že zkuřat. Ne, je to psí párek. Zatím ho neděláme z lidí, jenom z kuřátek. Ale on vypadá netečně teda na to, že tady mám takovou žračku. Ne, nevypadá, právě kouká nahoru. Jo, no ale čili... S dovolením, ukaž. Aha, a prosím vás třeba, já když ráno přijdu, tak já nevím, kruasány k snídani nebo něco pro psa. Když ráno přijdete? No, k vám do pekárny. K nám do pekárny. Obchodu. Vyberete si z toho sortimentu, který máme a kruasány, které ještě nemáme. Kruasány a Vánočku? No, ale Vánočku taky ne, ale teď novinku připravujeme, tady to můžu prozradit, a to budou větrníky. Co je nejdražší, jak to je cenově? Cenově je to vlastně všechno na váhu. Jako myslím, ale v porovnání s lidskýma. V porovnání s lidskými? No, řekla bych, že levnější. Je to levnější? No, asi jo. Ten, já nevím, třeba ten mňamburger, což to je mňamburger? Mňamburger je jakoby hamburger. Jo, to je mňamburger. A koupíte ho. A to já nevěděl. No, vidíte. Tohle je mňamburger? Ano. Pane Březino. Já už jsem dneska. Mňamburger. To jste neměl ještě. To je jako velká hostie, jako. Ale já už nemůžu. Velká hostie. Já si vemu. Kateřina si vemu. Vem si mňamburger, to jsem myslel, to by ztratilo atest. Ale tohle je mňamburger. A ten je cenově, jste chtěla říct? Stojí 18 korun. Jeden? No to si kousnu. Nebude vám chutnat, není slaný. Ale když se to osolí a opepří... No a to ne. Akorát dostávám takovou štěkavou náladu. Jako... Dobré. Takový pro chrty, ne? Pro chrta ideální. Taky si vem. Furt mu nedávejte, on dostane doma, ne? Už nedostane. No a to znamená, tohle je takovej výběr toho sortimentu, to je všechno nebo ještě něco? Tohle to je takový průřez tím, co připravujeme na Vánoce. No to pak má takovej ocásek jako malinko. Já byste neštěkal. Takový psí, ne, jako, to tak jako, no. Neboj se, nebudu ti to žrát. Ne. Dej si pizzu. Ježišmarja, tak toho radši necháme. Dejte mu tohleto, aby, ne, to je kousek jehněčího masa. Prosím, ne, pěkně. Ten je takhle velký. Takhle velikej. Prosím vás, vy ho krmíte takovýma porcemi? Ne, odměňujeme. Nekrmíme. A tohle mu teď mám dát? Ano, prosím. A jak to mám udělat, aby si nevzal i prstík? To on si nevezme, to on pozná. Jak on se jmenuje, já jsem to zapomněl. Dar. Dar. Darinena. Tak. No a zkusíme pizzu ještě. Když ji pomažete tím vegetariánská. Jedno se ukázalo, on není blbej. Drahoslava Venclovská. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.